Já nevím, většinou mi to říká mamka, co budu dělat. Ale určitě budu muset chodit do školy, protože teď si snad musí všichni, což je strašný. No ale musím chodit na kroužky a na keramiku hlavně, na tu jsem teď začala chodit. Chtěla bych, aby to nebylo smutný, aby lidi byli šťastní, že jsem tady byla, a ne nešťastní z toho, že jsem umřela. Ale chtěla bych si s mamkou zajít na zmrzku do cukrárny naproti naší škole, protože tam dělají dobrou zmrzku. Pak bych si chtěla zajezdit na kole, protože na kole jezdím moc ráda a šli bychom společně domů.